Judo, víc než sport, působí převážně na berounských školách. Děti se vyzvedávají v družině a po skončení tréninku se děti opět vrací do družiny. Ve škole v Počaplech je následně skupina pro pokročilé a skupina závodní. Judo, víc než sport, pracuje s dětmi celoročně. Je tradicí letní soustředění v Nižboru, kterého se účastní i judisté z ostatních oddílů. Během roku při podzimních pololetních prázdninách se pořádají příměstské tábory, a to nejen s judem. Před důležitými turnaji se pořádají víkendy s judem a o jarních prázdninách jezdí oddíl do Železné Rudy pilovat nejen oblouky na lyžích, ale večer pilují hlavně judo v místní tělocvičně. Předseda sdružení je Karel Dvořák, je to absolvent fakulty tělesné kultury v Olomouci, obor management sportu a trenérství. Je to trenér první třídy a mezinárodní rozhodčí v judu. A judu se věnuje 38 let. Thank you.